Takže nazdar lidi, já vás vítám u dalšího videjka, tentokrát tady máme hru Counter-Strike, tip, triky a ukážu vám, jak se dostat do bugu tady v mapě Mirage. Zajdeme tady k tomuhle místu a tady někde si klekneme. Teď pouštím CTRL, dřep a dřepím furt, no a teď normálně skočíme dovnitř. Vidíte, že tady jsme v bugu, ale prostřelovat zdí a všechno můžu. Vidíte, je tam tečka, tam taky všechno, je to prostřelit. A teď, no a teď z toho normálně vyjdeme. Nemůžete zapomenout na to, že za tohle, když se tady budete bugovat, můžete dostat i ban. Takže požívejte to, ale s mírou. Doufám, že se vám líbilo, jestli ano, tak zanechte like a pro více videí kliknete na tlačítko odběr. Mějte se a nashledanou.